Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Poslední únorovou sobotu se v Dešenicích otevřel finanční úřad. Sice se zde daně platily, ale nešlo o oficiální instituci. Bylo to totiž hlavní téma masopustního průvodu. Ten byl zahájen předáním klíče z rukou starostky městyse Dešenice. Vítáme vás dnes, masky milé. Čeká vás zajisté mnohá veselá chvíle. Na cestu výzkou dejte si skleničku či dvě. To vás všechny pěkně zahřeje. Zahřeje vás to na těle i na duši, nedělejte však nic, co se nesluší. Kdo by přesto z kopičiny tropit chtěl, ten dostane od masopusta na... Muzikanti, pěkně všem do kroku hrajte a žádné písničky se nezříkejte. Zkrátka veselý masopust. Tímto předávám symbolický klíč od obce. A je to naše! Naše je odpoledne naše, tak můžeme vyvádět a skotačit. Kdo chce začít? Masopus běží od roku 2004, předtím byla nějaká pomlka a teď je to každý rok, takže letošní ročník, nevím, kolikrát je 15. 14. asi. Každý rok máme jináčí téma, loni jsme měli asi rybáře, prodej kapru a předtím nějaký doktorky. Hodně se nám tady schází, jak vidíte, i náš babinec, který se oblíkl jako havajské tanečnice. Schází se nás tady tak přibližně jak 40-50 masek a jezdí se asi lidi ze Stražova jako masky. Tak na valníku bude sedět muzika, protože to jsou převážně starší pánové, který by to, ne že by to neušlápli, ale byli by hodně umlavený. A začne se tady na návsi se sejdou lidi, kde tak bude, já nevím, hodinu si tady zatancujeme, pobavíme a pak projdeme pár chalup, kde si taky zatancujeme a bude nabídnuto nějaký to občerstvení s nějakým tím destilátem. Procházíme obcí jako průvod za muziky Hubertka a po průvodu, který trvá tak do 5 do 5:30, potom máme posezení v kulturním domě, kde je potom občerstvení a poslechu a tanci nám hraje opět muzika Hubertka, co je v průvodu. Reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.